Že protože jsem tam lidi, já jsem měl totiž na grafické kartě zaplý jenom. Neměl jsem prostě zaplý na plný. Teď jsem si tam zaplý na něj turbo, takže to jede v klídečku. Zhrají, co to je za misi, tohle to je nějaká bonusová, nebo spíš bokem, úplně od všeho. Kam furt drhá? Buď je moc rychlej, nebo je úplně nespatřitelný. Je rychlej. Ale stejně nějaké rychlej, tak je mrtvej. Yes. Trošku jsem si povylepšoval zbraně bokem, než jsem začal hrát, ať s tím nezdržím. Při hře to je něco jiného. A ještě tomu dáme navíc hudbu, ať je to trošku lepší. Tady hra je totiž strašně dobrá, žádná klidná je v lesech. Ale... Massacre killing! Je to všechno tady, kde je? Nepřítel zničen. Refreshing. Co je pořád nečin? A to je mám nadrejnovaný, ale jo, když je potřeba doplnit si HPčka, nemůžu jít na ně blízko, tak většinou mám doplnit. Myslím, že mám doplněný. Tady je ještě lékárna. Fire. Ty jsou úplně prostě nejhorší a ještě teda ty elektrické duchové. To jsem byl za 3 vteřiny nebo za 3 damage jsem byl okamžitě mrtvej. 3x mě ubrali a dead. Měli až moc damage. Ty to mají zas výdrž, ježiš, jak s tím projíždím jenom a výdrž to má jak prase. Ale na ten strom, teda na toho Hodora, Tonora, na to, co to bylo zač. Mě to nic nemá, takovej vydržte. Rychlost to všecko. Brutální zabijácky monstry. Budu hledat ve všech hrách. A i v Bloodborne bude brutální. Prostě trubí, ne? Hmm.
Super bombaž. To je teď asi nejcennější věc, co můžu najít. Krom peněz a legenda. Podívejte, co střílím, to jsem si vylepšil právě. Tady jsem jim dal hafl nábojů, takže to se stala prima zbraň. To co jí dělá tolik nábojů. This is my new love. To musím dělat tady z téhle, protože to jsou sestry. Tahle ta... Poslouchejte. Slyšíte? Hraná hudba. Jedna dělá zvuk jakože... Takový jedovatý. Bludnej. Vrčivý. Bludnej. Vrčivý. Šelma nějaká černá. To je úplně jedovatá rostlina nějaká, brutální, takový brutálně jedovatý rostliny jen tak nenajdete. Já jsem někde cítil truhlu. V jedném kole těch bossů a elit to bylo brutální nařezivý kole. Tam byl ten Pavel tak silný, že takový jasně se nedovedl představit. Zase nějaká z HPčka na boss. Oh,
Wow, takový veliký. Krásně poslal. O. Ty vole, tohle sbírám zde. Pytle, to jsem přehnal, já si to chci dobíš už nasadit. Morning and good night! Come on, we have to let each other. A tady zlatý ještě větší. Good morning and this is all for you. Jak jsou tady k napůl jenom hezky. Měli všichni na po jednom, všichni na jednoho a ne tady zkoušet takovýhle blbosti. Ale abyste věděli, tak já si tady critical damage bonus 57, to taky asi dávám. 46. I ten drop sheet. Damage resist, life drain, to je moc dobře. 40 damage resist na 40, tak ten je lepší, protože na 60 dej 9 level damage resist místo termin life drain potřebuji ještě víc. Hold life drain to nimi. Flaky plus 2. Vapon. Tady mám brutální. Additional product plus 3. Plus 2. Damage 16. Damage 12 plus 2. Damage 16% víc. Plus rejterem 66% a plus 2, plus 2, plus 3, musím nazbírat 3, 6, 9. To kdybych dal na bazuku. Ale tu mám zase 100% jedovatou, 820 toxikaci tak velkou, že prostě ten monstrum, jak jsem viděl, ty veliký, to prostě zabilo jeden náboj. Půlku životu to sežralo. Takže brutální. IKčko mám prostě na velký, k čemu 8 nábojů, jsou 4 lidi, ale dodám, tady tam je to prostě, je úplně nejlepší, tady kde nečím, že je prostě. Takový velký štít, tahle brutální,
To si můžu nasadit, když mám... Nekonečně nápoj. Počít víte, to je lepší někde se vnitř. Tak jsem se tomu věnoval. Já jsem v hodním čase chvíličku, ale neudělal jsem nic jiného. Já musím si ho proplit, ale... Pročistil, jak se říká. Jo, co teď? Kde se to... Načítám. Takový schody. Jestli člověk by na nich sledil, to by nikdy bylo určitě. Do krku, pěkně hlava, vykrojil na půl. To je z nich věcí. Musím mít life drain. Kdybych neměl life drain a umřel bych na ten last stand, tak jak bych si doplnil, abych znovu žil. Měl jsem to tak... Myslím v pátém díle nebo ve čtvrtém, nevím, nikdo v začátcích neviděl jsem to. A furt jsem říkal jenom, a co mám jako dělat, jak mám jako přežít, nebo něco takového. Zkrátka jsem se tomu divil. Prostý. To jsem to ještě rozsekával s mečem, ale teďka jí mám jinačí vražet. Jdu se tam mrknout. Wow, teď už ty mise jsou fakt zajímavý. Zdar jedovatej nagu, vás nejvíc nemám rád ty svině. Vlevo, ty ženský. Kikařky jedný. Jak mě ještě tenkrát zabíjeli na těch... Na těch barákách japonských, kdy jsem ještě používal luk a byl jsem potichý, nikdy jsem si tak dobil. Hej, to jsou odporní bordeláři. To mě zabije, kvůli tomu, že to... Že to má tady tyhle blbosti na sobě. Čas. Na mou jednu z nejlepších zbraní, ve které by se to nikdy neřeklo. Hooker, ten je nějaký novej tady. Jo, takový bomby střílí. Ale vidíte tu zbraň, tohle byste nečekali, že udělám takovou hvězdu z tohoto. Ty jedna z mých nejsilnějších. To je zadrží vzadu normálně. Ty pičo, tady takový... Obluďáci, jo. Samý elity, samý bossové, hned na začátek 2 nebo 3. Jeden z toho úplně nový, ani nevím jak vypadá kvůli tomu. Musel nejzemřít a nedělat problémy. Ještě elitní pavouci a nagové a ledový tuto. Hezký začátek. Nevidíte, co tam je vám za zbraník, je to rozbrudilo úplně. Moc hruba, ale na motorkosti. Hošánek, ten to přehnal, ten spadl jak já. A jak si sletěl dolů, takový boss. Už je zpátky šmej, tak jak já. Takže to je fair play.
Líbí se mi začátek. Vidíte, že všecko už konečně jede normálně. Měl jsem si ten booster zapnout předtím, že jo, mě to asi nějak vypadlo. Ale to je jedno. To bylo only jedno kolo. A úplně v klidu, že jsem tam jenom že... Motorovka je prostě first zbraň a meče mám na skákání. Viděli jsme, kam doskočím s něma. Pěkně nabiju. Pak můžu dělat machra, navíc je to lifestyle item. Ale za tohle jsem moc rád. Vystřelí jednou, hned se nabije, to není brokáda. To je taky drsné. Jo, pěkně navíc. Potřebuji mít samý lifestyle itemy na sobě, abych měl lifestyle úplně ze všeho maximálně. To už mám všecko potrpné. Co si mi říká, že tady bude zas něco ultra brutální. Já si to vzadu chci ještě překontrolovat, jestli to je pravda. Jsem jenom vyšel. Tady je podsvětí dokonce brutální. Tohle bude mapa. Jedna nejbarvý. To jsou duchové ještě, to nejsou ty obři. Jak to mě jenom jezdí. Jo, je tak je to silný od těch duchů šmejdských. Budu mít asi elemental damage, úplně mě to zabilo skoro. Wow, tohle bych nečekal, kam jsem se dostal. Zajíčci, pozor, lekl jsem se jich. Může být zácný věci potiskové. Jsem na vydaném místě skor. Oh. To je maximum 14 jenom. Abych nečekal. Ale tady zbraní a slupy. Taky hned něco šupnem. To je nejhorší, protože to je šitka nějaká. Ale ještě udělám důležitou věc. Thank you.
musím ještě sbírat. Zatím jí dám klasiku stereotypnost. A zde musím jít zpravit. 21. Jo, už bude zajímavější, už bude těch nábojů střílet víc. To je tvůr. Kašme jen tak na zkoušku. Wow. Kde si mě vybuchl to všechno? Jdeme se pojít rovnitř. Tady jsou vnímšíci. A i zjel. A i démoni. Krásně. Lesní ale. Ne ty blad. Musím se tím prořezat přece. Jo, toho hlavního jsem zničil, nejvíc nepříjemný. Špatně utíkal. Chytil jsem si ho. Jak jsem se dobře na něj otočil. Ještě jsem netrefil tu bombu vzadu. Co zvedá ruku, jo! Tady to je moje zajíčku spojenice. Jo, ty jsou zelení. A je klid konečně blbý kecání. Tam je místo, kde tam si to může jít vyříkat. Ale první to tady musím to prohledávat. Stoková hra pěkná. Jak je v červeně oblečený, jo.
Hey, what was on that tape? Oh, just some home movies my sister gave me. I didn't know dailies went in for that sort of thing. Já jsem přišel, myslím, tam bylo kilování. Oh, this is gonna confuse Gozu something fierce. And I know what my top story will be on tomorrow's broadcast. Creating your own news. A bold approach. Innovation doesn't always happen in the lab. Když už jsi tady. Z toho jsem přišel a kam budu mířit. Já jdu po šéfovi vaši, takže to víc cestí. Jo, jim málo co ubírá, jak vidím. Ale klasik damage zničil. O, co to je? Critical damage bonus, to je jsem byl přesně tohle. Critical damage bonus 135%. Max damage radius. Jo, brokovnicu. Max damage radius na konci. Critical damage bonus. Critical damage bonus 187, 109. Max damage, max damage. Critical damage bonus. Critical damage
Critical Damage plus 130. Jenom vyzkouším, co to bude dělat teďka. Max damage 136, 62. Lifesteal, superovej. Já mám tam ty, tu legendární runu na těch 10 HPček za kill. Critical damage bonus 135. Critical damage bonus 106. 87. Co to po mně teď chce? Oh, Shredders. Tady je story mission, tak to bude až druhý díl. Do Zila města, někde tam na úbočí za skvěstem. S tímhle zbraněma už je to celkem slušný, teďka i byly krátké mapy. Takový na procházení. Už ani nevím, jestli jsou uzily nebo kde jsou vlastně. Ale padly tady slušný vylepší, které zbraně už jste byli uzaty teďka, už tady pozdě. Ještě tam tu jednu budu mít, co bude střílet 8 nábojů, tak všecko legendáry si jenom a může se jít dopředu. Nečekal jsem, že by to byla tak dlouhá hra. Opravdu mě to překvapilo pohodně. Strašně. Ten ninja, co tam drží tu bouchačku, tak to už je jiný level. To je začátek hry. A teďka už je to úplně jináčí level. Teď už ten hard se začíná trošku projevovat, i když padají jak švestky. Jenom ty bossy jsou fakt super silný. To na té nejlepší obtížnosti může být zábavný. Na to jsem si netroufil, ale first play. Takže budou mysl.
OK, tak tady jsem taky čekal, že budu začínat. Am I gonna blow myself up when I do this? As long as you follow my instructions exactly, you'll be fine. Remember, this is my butt on the line too. Right. Já půjdu tam, tam mě to vedu. Třeba tam pak budu muset jít stejně. Nejhorším to můžu prolítnout zpět, když bych chyběl. To už je pak rychle, když už si cestu pamatuju. Si nám pochodují duchové šmejcky. Já vůbec nemám rád. Bych tam vyčaroval tři takový tam ten šmejt jeden. Wow, vypadají celkem mocně. Skáče hodně, ty jo, drsně. Ty jo, on skočil přímo přede mě. To jsou jasné, díky, jak tam hoří. To ty se nemusel pochybovat, to jsem nečekal, že to bude až takový brutální. To je mocný démon, ten oheň. Mize, to jsou takový skunci. Ty vole, co to je? Mě to prostě zabije. A ničím jiným do něj nemůžu jít, protože mu neubírám. Ještě můžu zkusit tuhle. Kdybych je trefoval, bylo by to lepší. Trefa, super, jak to složilo. Teď už tam není, to je šmej. A někoho jsem tam zabil ze slabý. To se budu šetřit už. Velký je mrtvej, stačí dohernout trefit, jedno ho zabije, protože to je destroyer. Odporný hnusí, co to na mě dávají. Víte, nejich jed zabijí prostě. Oheň, jed, blesky a mám všecko na sobě a jsem přestakovaný mrtvej, warlock skill. Obyčejné zbraní podle mě nehratelný.
Tak ty jsou mrtvý. Vyskakuje, taky je někde. Je to ještě popíchy. Tím to neubíráš mi. Konečně down. Ty rezmetci jsou nepříjemní, jak si jiné. Starý známý slabý. To je jedno, že jsi superior, nebo co jsi zač. Jak ho rozpíchl ten druhý, neměl se na to dívat. To bylo nejslabší, co jsem potkal. I to udělá radost, nikdy. Ale já teď aktivuji nějaký věci. Jo, promiňte se klidně všichni na velký. Fuj, rakety, to jsou rád, tak se nabiju zrovna. To je bez dokonce. To je ten nejslabší, jo. Warlord. Chci tady návrh.
Jo, mě zajímá ten boss. A aby byly ty kuličky pryč. To ukrajou těle hlavy hezky. To mohl být tady té akce. Jak se skočil do toho? Drsná, teď nic nevybírám. Strach kuliček.
Hop after enemy kill and debris. Live Drainovsky. Either way, the volume of sentiment is under. Pěkně 350 tisíc, už se bude dát nakoupit zase něco. Ale co to bylo tam na vrchu? Počítám jako cosi nebo něco. Torta, ne? Já jsem zilen. Říkám vládci času. Tak opuštěný místo. Mě došla pila, něco mi tady dává skoro na jednu ranu. Hmm.
A jsou pěkně dole, dokonce mi došla pila, wow. Takový nečekaný místo. A nic z toho nemůžu vzít. Buď plnej. Tak je to přísnej, vražedný. Asi ho mám pečkaři asi. Asi ho mám, že mám tady týhle zajpec. Tady jich je trošku víc, těch trubliček. To bylo nejméně střežené místo, to ani nepovažuji za vojáky. Wow, looks like someone had a party in here. Oh, we need to put my setup back together. Ale zavtoval jsem tu jenom jednu věc. Tuhle jsem nemohl, no.
zvuky, takže pokračujeme. Já jsem nevěděl, že tam není zabraný. Rozbiju. Tady něco padlo hruby.
lékárně, on to by stejný znak. Třeba ty oplatí málec. Ale je více rvatý, než bych chtěl být. No ježiš, já bych chtěl pod nohu. Dobře, ho to zničilo. Tady byl to nich určitě nebyl. Tři tady byli šmejdy. A ještě jeden tady zůstal. Karnach nezabije, je dobrý, je dole. Šimpánky jeden. Už bych to asi nevydržel, ale že jsem zatočil nad hlavou, kdyby náhodou chtěla zvednout. Myslím se, že to je vyměný.
Okay, we can start now. Great. I've gone from elite mercenary to shade cook. Okay, konečně to aktivuju po takovému. And that's it. We're done. Co teď? Let's get out of here. This place creeps me out. Vicky, you worked here until last week. Yeah, when I got kidnapped and experimented on. I can see how that might dampen your nostalgia for the place. Plus, it reminds me of when things were good. And that things will never be like that again. Too many fond memories of messing with living beings until they die. Isn't that your job description? Touché. Tak jo, return to dragon mode. Fine. Come back and... asi další díl. Ale ještě spolu vypadají, koupím si. Jo, to jsou ty potvory. Potvory. So, everything come out okay? Where is it? Do you have it? Hey, relax. Everything went great. Jak jsou tam všichni nešťastní, teda... Is it? Hand it over! Nešťastní. Easy there, Screamy. Nešťastní taky. Think I'd bring the merchandise to the negotiations? What the fuck are you talking about? Everything was supposed to be settled, dear. The job went off the rails. Zilla's men showed up. I'm gonna need hazard pay. You greedy motherfucking... Easy, darling. It wouldn't do to upset our esteemed colleague. We'll sweeten the pot, that's all. We'll be in touch, Wang. We've got your payment, Wang. All good. Small bills, I trust. Oh, this is worth far more than money. Hey, nothing is worth more than money, if there's enough of it. It's a white Datsun. In mint condition. Well, well, well. I must say that's actually very thoughtful. It's the least we could do, darling. So where is it? You think we'd bring it to the negotiations? It's not our first rodeo either. We'll be in touch. Ne, radši ne. To si nedělám. They are definitely shady. Hooked bad. The only thing I like better than dealing with assassins is dealing with drug addicts and assassins. What now? We get that fucking car. Ladies, dudes. Jdu se podívat, co prodáváš, kámo. To, co mu prodám hlavně, jak vidím. Larry. Typical business. Stupid boots and dumb spoon. To je věc budu mít. To si ho musím mít. Super, zas máme vykoupen. Měl jsem skill zatím někdy, jdem vyzkoušet novinky, co to je. Tady se zatím nic. Kolik šetřit dál. Co tu máš, hošku? Sheet effect damage converter ice 30%, 60%, to už je docela drsný věci, co půjde. Má to jenom hákovky kuzí. Tak jo, equipment za tu, to můžu zatím měnit. Nový devítky, co to ani nemusím zkoušet, podívám, co to dělá. Trapná zbraň, z toho bych mohl takhle štít démonům boty, ani to ne. Devítky, to je purgator shotgun, ale tohle nevypadá špatně.
to mrkvu, legendární. Dobře, kolik je střílí nábojů. Vejpům 65. Trojhlavnůvka. Critical damage minus 135%. Critical 109. Teď je z ní fajn. To střílí pěkně nábojů, to už je brokáno aspoň. To chci vidět někde na stěně. Jo, to je více jak tři hlavně v tom. Jsou ty prasečí zbraně vidí. Vystřelím všichni svůj náboj. Ne, ty jo, dívejte. Teď vím, jak to zjistit, kolik střílím nábojů. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže to je těch modrých 6 po stranách, tak to střílím 6 hlavňovka. Kráska, ale ještě tam něco hodíme těm mrtvým zbraním. Ať furt jsou dobrý. Max damage. 112, furt je z ní brutalita. Kritika damage bonus 109. Sto devět. No ještě superior armut elity. A to má brutální 135, 109. Tak těch 109 tady dostane, ta taky nebude špatná vůbec. Žádná slabutinka zbraň to není. OK, Springer, tomu dáme jenom elektriku. Jo, že...
tak tenhle ten díl končí. Uvidíme se v dalším. Zatím zdržte.